Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, kolik YouTube kanálů má Steak. Ano, Steak má známý YouTube kanály, ale naopak i ty neznámý. No a na ty se podíváme, takže startuje video, kolik YouTube kanálů má Steak. Jo, hlavním a prvním YouTube kanálem je Steak. Tento kanál už má víc jak 14 let, což je fakt hodně. A natáčí na něj jen teda 11 let. Na tomto YouTube kanálu má víc jak 1 milion a 350 tisíc. Odběratel. Jeho dalším YouTube kanálem je Steak Shorts, který si založil proto, že na jeho hlavním kanále už ty klasická videa YouTube nepropagoval. Na tomto YouTube kanále má víc jak 70 tisíc odběratel. Jeho sice starší YouTube kanál, ale méně známější, je kdysi YouTube kanál Steak Play, na kterém už ztrácí popularitu, protože před pár měsíci tam měli ještě 100 tisíc odběratel, ale teď tam má něco přes 99 tisíc odběratel. Jeho dalším YouTube kanálem je Tady hraje Steak, který si nejdřív založil proto, aby tam natáčel se svými kamarády Bambim a Márou. Tam natáčel pranky a troly s názvem Troll Brothers. Ale pak si ho změnil na svůj herní a vlogový YouTube kanál. Bohužel na tomto YouTube kanálu už skoro 2 roky nevydal video. No, skončil to tím, že vydal video, že dostal strike. Dlouho jsem přemýšlel, jestli ho sem mám dát tento YouTube kanál. Ale jelikož je tento YouTube kanál jeho alespoň na půl, tak jsem ho sem dal. A tím je Hypecast, jeden ze známějších podcastů tady v České republice, na kterém natáčí společně s Martinem podcasty s hosty i bez hostů. Také s ním už vyhráli dokonce i cenu podcast roku. No to byly všechny jeho YouTube kanály. No dejte like, co třeba takových 15 lajků. No dejte také odběr, protože se snažíme dosáhnout 1 000 odběratel. No a u dalšího videa zase čau!